říkal, vole. Ty byl tam naprosto sám. Ty si čím říct. Pančelka vypráví. Ticho, Pančelka zpívá. Ty to je muslí. A ty pamatuješ Lenku Kovářovou? Ty jsi náma chodila do kroužku. Lenku Kovářová ta sama nikdy nechodila. No, tak chodila ještě před vámi. Jo. To je pravda. Bacha, kloužeš to, jo? Ta láska, pane Čechura. Jo, kloužeš to pozor, jo. Opatrně. Tak. No, tak Co udělala? ta je v Bruselu a má na starosti právě tyhle ty invazní rostliny. Jenom nes. Dělá invazní rostliny pro celou Evropskou unii. To je právě ten bolševník, takové ty nepíkavky různý. Tak to státa se šíří neplánovitě. Zůstala u toho. No,